Musí letiť, veď tu má to. Tak to som možno vystiť. Ale vadí, to ideme. Fajn, no. Som z toho kurva dostal, ty vole. Tam to je iný. Nahoru, kde je vás? Tam je ale nic, ty vole, čo bych chytil, kurva. To odtahol tebe, boss. Ty vole. Musel posrečky ako nebo čo? Taký hovadina. Ty vole, fakt neviem, ty vole. Aha, ty vole. Hej, ale poď ne, ty vole, kurva. Šľak by ťa trefil, ty vole, hnipe jeden. No najednou to nejde, jo, ty ploště jedno červený. No tak čumě, ty je tě vysujou, kurva. No, já to musím udělat tak, že to pohytáhnu do půlky, pak vyskočím na tu střechu. A ono by mě to mělo, jako by... Jakoby vytáhnul na tu střechu a od těch čtvrtý přeběhnu až dopředu, jak jdeme. No, že prostě to neudělám a má tam to dohodil. Kurva, nevím, už teď. To jsem to, co mě na týhle stupení dřeje baví, ty vole. Je určitá 20 minut na píčoviny tady, ty vole. No zase to nejde prostě, no, tak jako... Mám to v píči prostě. Ty to musíš 20 vteřin a čurát, vole, protože vím, že to neudělám už prostě, jo. To mě na to sere nejvíc, teda. Nechtěl jsem z toho skočit dolů a on se nevyhnoupne ani teď, ty vole, normálně. Teď nevyskočí prostě, no tak do píči jste byl třeba. A chcípni třeba dvakrát, ty vole. Skurvené je ten červený, ty vole. Ne, nejde to.
Protože já na tu tabuzu jak stoupnu, tam on se neotevře. Já nevím, co mi to předtím povedlo, byla se nějaká chyba, nebo já nevím kurva proč. Ale prostě... No, prostě to nejde, no. Když moc to zavře sám, prostě tete, no, takže to, co mám dělat, no. No, a když to, když otevřu celou, on nevystočí ani na otevřenou tapotu, je to. Tak to píči, ty vole, co, a ještě mám víc dělat, hej. Sračka jedna vyjebaná, ty vole. Já tu už konečně zdechni, kurva, ty vole. Dobrý, moment. Au, stočím na hajzo. To zpátky. A teď to tohle snad nějak doufám půjde. To snad půjde nějak jinak, ty já nevím. To fakt je. Jo, vyskočíš tam už ty retény, ty. To je, tyvo, to je na ty potrhaný, ty. Jo, co to je? To je půta? To je velká čap. Aha.
No jo, no. Co na tom, no. Ne, tam mi to napadlo, že už to je jediná možnost tam, protože vlastně to půdu se nedá dostat. Když to neotevře, že jo. To je asi blbost. Tak co je tady? Raz, co? Co? Inevitably, tam to je, ne? Someday the machine stops. Someday the machine stops running. It actually pass for a while, but ultimately we all have to, our own separate extensions. Hm, to je ono. To ho chcete přeložit? Takže, všechno se nevyhnutelně blíží ke konci. Prostě někdy v některý den jakoby, se všechno zastaví, samozřejmě. Prostě všechno přestane fungovat. Můžeme společně jakoby, být na stejné cestě, ale stejně nás to jednou rozdělí, jakoby, prostě, že všechno jenom skončí. Jakoby. Ty vole. To už bylo asi poslední to, co mi na to čeká. Něco je to, že ať už spolu jdeme jak daleko, stejně nás to jedno rozdělí. No. Poslední výsteč se to jmenuje. To byla snad poslední. Jo, to už asi jo, no. Co mu je? Aha, já jsem se nějaký, že mu něco u toho ruku tam je. Honem, pojď, ty vole, to hodilo. Chudák. Co? Co má tu kurva dělat teda, ne? To se tam není do schovat, ne, asi, ne? Dobrý, no.